Tak, nazdárek bando, já vás vítám na dnešní lososovačce, na dnešních stíracích karticích, takže se to tady jdu jenom pouhejbat, otevřu si Facebooka a jdeme na to vlétnout. Máme tam dneska 30 losů, už máte asi po predikci. Koukám, že už tady asi není, tak jste tam měli predikci, kolik nám to dneska hodí tady, že? No, bude zase jít paráda 100%. Tak a můžeme na to vlétnout, já tady ještě otevřu Facebooka. Tak. Dobrý. Takhle jsem vám tady hodil do scény ještě, jaký máme volný losy, že to tady budu rovnou odepisovat, abyste teda věděli aktuální stav, co tady můžete ještě a nemůžete vzít. A když tak, jinak teda nazdárek Péťo, nazdárek Fastone, ahoj Ivetko, krvavý hemeroid, Čágo Péťo, ahoj Nerané, Čágo Ryska, Ivetko, Majunko, Vodička, jméno ti neřeknu, ahoj Anetko, Čágo, Čágo, nazdárek Rasty. Slyšela jsi o zvěnu, Ivetko, nebo co? Čágo Miraso, nazdárek, Čágo Tvrdá, Evelinko. Dneska měkkou Evelinku mít nebudem, no. Oni se mě tady docela rozdali kam na teďka, tak tam budete slyšet možná praskání dřeva. Tak, já si jdu otevřít tady Facebooka a jdeme na to rovnou vládnout. Tak, ještě kouknu, jak jste věřili predikci teda. Nejvíc jste věřili, že budeme mít mezi 200 a 2700, jo, víru. No. To tak odpovídá, no. To tak odpovídalo sandičům. Tak, jdeme na to vletnout. Mám to tady pootevřeno, takže prvního máme teda Risku. A ten bere vánoční přání desítku. Jsem na ty přání zvědavej teda. Vypadá to teda takhle tenhle rok, kdo jste ještě neviděl. Tak ty přáníčka vypadají takhle. A s tím, že to vlastně otevřete a tady můžete dát ještě nějaký jakoby congratulation nebo nějaký věnování někomu a jinak se tady hledají teda jenom stromečky takhle, tady máte vždycky podle počtu stromečků, který tam najdete, tak máte tu výhru, takže 6 stromečků je minimálně na vratku a potom kdybychom jich našli 24, tak máme jedno míčudu, takže takhle to vypadá, jinak když se tam najde ještě kometa, tak to je automaticky 2 kilča a jinak teda se sbírá jenom stromečky, jo, takže takhle to vypadá to vánoční přáníčko letos. Já už tady mám z roku 2022, 2023, 2024 teďka tady to vánoční přání. A je to po každý skoro to samý, jen to má jinou barvičku a trošku jiný motiv. Takže ty tady bereš vánoční přání teda desítečku, takže dáme desítečku a k tomu bereš vánoční sedmičku, šestku. To je zase od typáče a je to úplně mě s tím zklamali, protože a kdo stíráte losy, tak víte moc dobře, že tady to je klasická teda smaragdová sedmička, nebo smaragdová, to je zapadé smaragdová, tady to má být diamantová a jenom to takhle předělali do zelený a dali to na vánoční symboly prostě, no takže úplně jenom okopčený klasický los od korunky, který můžete normálně koupit. Úplně koupit celý rok, no, takže tím jako docela zklamali, že ani nevymysleli nic jakoby novýho, takže takhle vypadá teda ta vánoční sedmička a tam si chtěl teda šestku, takže švestku, sedmičku. Tak, jdeme na to risko, jdeme to tady rozjet, sakramenský, jinak Čágo, všichni, kdo jste přiskákali, a nazdárek docente Čágo Alešku, Čágo Honzo, Čágo Smrťáku, ahoj, ahoj. Tak, Ryska, držím palco, jedeme tady rozjet dnešní vánoční jízdu. Začneme teda vánoční sedmičkou číslo 6. Já ti držím palco, ať tady něco pohytneš a jdeme na to vlétnout. ...31, 12, 39, 14 a 25 jdeme vyhledávat. Pojď mi hop. 4 a 20, no, tak to máme zrovna o jeden. 33, bohužel. 38, taky o jeden, grázlovinka, 34, nic, 21, bohužel, 16, není tam, 32, o jeden, 36, nic, 11, vaky o jeden, 20, není tam, 27, bohužel, 29, taky ne, 18, nět, 37,
do kina. 17. Bohužel. 26. O jeden. 23. 23 je o 2. 22 je o 3. Sakramentsky. Jede špatným směrem. 28. Taky ne. A 3 ciáš. A ještě 3 ciáš a ten máme taky o jeden klasicky. No, takže klasický vánoční šmelo tady proběhlo. Koukneme ještě na bonus. Tady musíme najít dva stejný symboly a máme ozdobu a diamant, takže tady máme možná tak vánočního pšoka od korunky. Takže tady to nevyšlo. A Riska bohužel, Čágo Mike Spike, nazdarek ta Sparta, ahoj, ahoj. Takže první máme rovnou do anusu, rovnou zahazuju do pryč a jdeme na druhej, teda to je to vánoční přáníčko s číslem 10 a jdeme teda hledat stromečky a nebo komety a všechno to chceme tady, tak pojď. Jdeme na to. Držím palce, tak tady máme rýbku. Tady máme, co to je, vožka? Je teda vočka. Ježišmarja, vánoční vožka, že by tady proběhla. No, asi ne úplně. Tak dobrý, ozdoba. Ozdoba. Stromčík, tak máme první stromčík. Vončík nechcem, sakra, pojď. Tak druhý stromčík. Třetí stromčík. Ne, to je sněhulák, ježiš, to vypadá podobně, sakra. Tak máme jenom dva. To je podvod, že? Dárek. Tady je stromek, tak máme tři. Svíčka. Ozdoba. Sáně. Čtyři. Pět. Ještě jeden máme vratku aspoň. Pojď mi šleho. Poslední okýnko, poslední možnost tady chytit aspoň vratku. Není tam sakra huhulák. Sakramentský huhulák tam je. Tak bohužel teda, to ještě jednou projedu, jestli nekecám. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, no. Je jich tady jenom pět a pět je samozřejmě pšok, že jo, potřebujeme šest minimálně na vratku. Takže bohužel hnedka dva vánoční podvody, Riska, tady na tebe vytvořené sakramentsky. Škodíca, bohužel musím oba dva zahodit. Do ánu sidla, to jsme měli teda prvního, takže já tady k tobě můžu napsat, ty seš teda... Ty seš teda M11, riskovitý, takže si k tobě musím napsat minus 200, takže ze 400 ty dělám 200 teda, kamaráde, bohužel, nedá se osvítit. A jdeme na dalšího, další tady mám, ježiš, kde mám Facebook zase. Další tady mám G Míšu, to je co za nek? G8, Nymfas 38. Nymfas 38 a ta tady vybírá teda černou perlu, zapade 10 a 37. Jdeme na to. 10, pící tam a 37. Yes. Jdeme na to. Tak, Míšo, držím palce, ať se tady zaperlí hezky. Beru 37 první a jdeme na to. 17, 27 a 16 jdeme vyhledávat. 43 nechceme. 31 taky ne. 45 bohužel. 48 nic. 41 ne. 6 sakra, 16 kus tam měl hodit. 46 nic. 36 nic. 2 nic. 20 nic. 37 nic. 30 nic. 24 nic. 32 nic a 12 taky nic sakramentský a já už chci něco vyhrát, ale panenko Maria. Tak tady bohužel Míšo nic, teda 37 můžu rovnou hodit do anusa a jdeme se podívat, jestli desítečka nám to nezachrání sakramentský, držím palce. 4, 41 a 14, každý číslo má 4, tak pojď aspoň 4 výhry. 12 sakra, to nechci, 14, 36, nechceme, 29, nechceme, 40, švestkou nechceme, 37 nic, 24 to zrovna nemáme, 6 nic, 42 o 1, 32 nic, 33 taky nic, 34 bohužel, 40 o 1, 19 nic, 20 až nic, a 49 taky nic, panenko Maria. No tak to je zase rozjezd. To jsou zase rozjezdy pro hvězdy tady.
Panenko Maria, první dva lidi po dvou losech a čtyřikrát háží do ánusa. Takže bohužel, bohužel, musím napsat teda, musím vymazat. Máš tady stovečku, takže tím tvoje bodování končí, tak stačí pohytnout jednu typovačku a můžeš zkusit znovu. Ale máme teda takhle. Já čeho nerada, já jsem tam koukal na ten tvůj obrázek, co jsi tam dával, blázne. Tak další máme Ivetku. Další máme naší bombardační Ivetku a Ivetka jde zkusit adventního kalendáře, což je teda perníčkový los. A i ten bude tak ohromný, že se mi sem ani pomalu nevejde. A bude muset nějak postupně, je to los teda za 250 kaček svůní perníčků. A což znamená, že když to škrábete, tak z toho je cítit jakoby perníky, vůně perníku. A takhle se škrábou okýnka, je tady teda 24 okýnek, hledá se tam prasátko a pokud tam máme prasátko, tak máme výhru, jinak nemáme nic, takže každý prasátko je výhra a je tady 24 okýnek, který budeme takhle stírat postupně. Takže tady to je další jakoby novej vánoční los od Sasky, který můžete zkusit. Ivetka tady bere teda číslo 24, ministerskou 4 a 2, co Ivetko, jo? To jsem na ní zvědavej teda. Tak, 24 pro Ivetku. A co bude k tomu, to mě je jasný, že tím nekončíme. Takže maxi černá perla, 3 maxi černý perly, tak 3 perly za 2 kila k tomu. OK, tak máš solidní nákup dneska, Ivetko, takže 4-8-13, jo. 4-8 a 13 k tomu. Super, a završíme to 13 perlou zapadá ještě. Takže tady máš losy za 900, jo, masakr, to se srozila, stejně jako Yellowhammer, tam když jsem odepisoval tu jízdu, tak jsem ani nechápal, ty krása, ten je tam napsal pomalu Roman na 10 řádků, masakr. Tak, jdeme na to teda, no, já si to tady pouhejbám tady to zatím na stranicu, ať nám to tady nepřekáží. A začneme teda perličkou za pádlíčko, ať se tady nenudí sama jediná padesátková. Tak držím palco šejvetko, ať tady vyškrábneme něco hezkého a jdeme začít teda. Tak 27, 17 a 4, první čísla, co jdeme vyhledávat. Tak po 40 nechceme, 22 nechceme, 44 nechceme, 19 je o 2, 12 je nic. 9 je nic, 31 bohužel, 11 taky ne, 26 o 1, 7 nic, 33 bohužel, 35 taky ne, 13 není tam, 29 ne a 6 taky sakramensky ne. No tak ty perlice poslední dobou a žádná hit paráda, už na minulý losovačce byly jako úplně nic moc, tam bylo pár vratek, to bylo všechno. Takže tady, co jsme nezačali nejlépe, takže to máme do ánusu a jdeme teda na perly za 2 kilča, takže co tady máme první, 13, ne, tu si chci nechat nakonec grázlovinku, takže vezmeme první číslo 4, takže beru 4 za 2 kilča a jdeme na to, Ivetko. Držím palcoše, tady je šance jako pohytnout něco lepšejšího. Tak kéž by, měli jsme 5 losů, zatím žádná výhra, tak kéž by se to rozjelo tady. Tak, 35, 34, 48, 21 a 4, jdeme hledat, ale my chceme spíš perly, pojď. Trojka, tu nechcem, máme 4, takže o 1, 14, nic, 5, taky o 1 z druhé strany, 49, taky o 1, 6, ne. 17, taky ne, 37, o 2, 42, ne, 41, taky ne, 40, co to tady je za postupku, panenko Maria, to nemáme nic toho, 7, ne, 15, taky ne, 19, bohužel, 32, není tam, 13, no tak, kdyby tam byla keusta. 20, o 1, jaj, grázlovino, 47, taky o 1, 18, není tam, 9,
Taky ne. A 33. Jaj, tak to je taky o jeden. A kolik tady bylo čísel o jeden, ty kráso? Jako hodně, hodně, že? Tak pojďte aspoň z Turky se na nás usmát. Sakra. Tady máme kolo, tady máme delfína, delfína, poklad, kotvu, loď, diamant, kolo, loď a kotvu sakramentskou. Tak bohužel, Ivetko, teda, tady jsme našli možná tak pšok, nedá se osvítit, takže 6 losů tady máme v řadě a samé prdy, jen to tady házím do anusu. Tak jdeme na další perličku a to bude teda číslo 8. Perlička za 2 kilíčka. Tak snad už pojď. Musíme rozjet taky nějaká výhra, ne? Jako je mi jasné, že to tady bude zase podvod karticovitý, ale buď aspoň něco. Tak 40, 16, 43, 31, 3 jdeme vyhledávat tady. Tak pojď. 33, sakra, tu nemáme. 14, taky ne. 22, bohužel. 37, není tam. 34, taky ne. 23, nět. 4, bohužel, o jeden. 46, ne. 7, bohužel. 32, o jeden. 48, není tam. 27, taky ne. 38, nic. 19, ne. 11, taky ne. 15, o jeden, jaj. 30, o jeden. No to si děláš srandu, ty kartice, to je hrozná. 29, nic. 35, bohužel. A 8, taky ne. Jako tady na těch streamech si vždycky procvičím čísla, ty kráso, jak největší matematický zabiják. Takže bohužel nic tady a jdeme se podívat na obrázky. Pojď aspoň z Turku, pane bože, ne. Jako nebude tam, jo. Tak, bohužel, Ivetko, no, ani mušlicu nám to nedalo normálně. To jsou grázloviny, ty perly, to je strašné. Strašný, strašný, jak 7 losů v řadě, nic, pane bože. Zahazuju další do anusu a pojď. Ministerská 13, ta nám to tady musí rozseknout, prostě ty musíš. Ube, musíš prostě 13, nemáš jinou, nemáš prostě jinou možnost. A nazdárek Střelec Slunce, nazdárek Morče, Čágo, všichni, kdo jste přiskákali. Tak Ivetko, tady to prostě musíme rozseknout, jdeme na to, držím palce. Osm, jedna, devět, 49 a 11 tady chceme vyhledávat. Pane bože, desítka, hnedka první číslo o jeden z obou stran ještě k tomu. Ty krásu, máme devítku, máme jedenáctku, a teda desítku hnedka první. Dělej, musíš vyhrát třináctku, osmnáctka, to není ono. 46, taky ne. Sedmička zase o jeden. Šestnáctka, nic. 36, bohužel. 47, ne. 17, taky ne. 23, bohužel. 32, ne. 15, ne. 22, ne. 43, taky ne. 19, bohužel. 25, ne. 2, o 1. 39, ne. 6, ne. No tak pojď, ale 41, to není ono. A 26, no to snad není možný, ty kráso, no tak to je dneska zase extra sjezdová papírovka tady, to je šílený. Ta bohatěka musíme las Turky prostě, to musí. Musíš, 13. 13. Ty krásko, z nebes. Nic, no tak to mi ho vyndy, pane bože. Tak to je šílenost. Tak to je šílenost. Nazdárek Hakis, Čago, nazdárek Pirso, ahoj, ahoj. Tak bohužel, Ivetko, no, ty krásko, jako všechny tři perly za 2 kila, ani to zapade nic, bohužel všechno zahazuju do anusu. Máme tady 8 losů v řadě a bohužel 8x nic teda. A jdeme na poslední tvůj výběr, to je adventní kalendárčík za 250 očáků.
No, ale nevím úplně, jak to budeme stírat, ale nějak to zkusíme. Pojedeme asi postupně takhle, nebudeme to brát po číslech. A pojedeme po těch okýnkách, ono to tam je vidět, to jsou takový ty kolečka. Tak držím palce, ať aspoň tady něco. Aspoň je tady zavoní teda perníky. A tady je QR kód. Jo, tady je dárek, jasně, takže to je takhle nahoře, jo. Tady je kapra. Ačkej, abys to tam bylo vidět, tak kapra. Tady máme ozdobu, tady máme ozdobičku, tady máme numero a Mikuláš, tady máme podkovu, panenko Maria, no taky nechcem, tady máme kapř, sněhuláčík, tady máme saně, tady máme zvonek. No, jsem ještě vynechal. Tady je hvězda. Rukavice. Sněhulák. Dárek. No, tady to vypadá zase na pšelky. Bločka. Podkova. Prasátko, no vidíš, ale jako voní to pěkně. Jo, oni to docela dobře, jako no, jak když se pečou perníky, nebo jak když je někdo jí kolem vás a cítíte prostě tu vůni těch perníků. Tak jedno prasátko tady máme, Ivetko. Tady máme zvonek. Tady máme Vánočku. Tady máme hvězdu. To nechcím. Tady je co? Tady je čukavice. Tady je anděl. Tady je kulich. Tady je Vánočka. Tak, to máme všechno. To máme všechno, takže jediná výhra teda. Tady je na celém Losandíči. Ne, ještě tady. Tady je jedno okýnko. Jo. Saně. Ještě saně tady máme, no. Takže bohužel jediná výhra. Prasátečko a na něm. Chilčo. To si děláš srandu, kámo. Ne, prostě los za 250 a máš tam kilo, no, tak to je jízda teda. Za 200 padlo. No, to si budem, no, to jsou ty vánoční losy. Přesně prostě, proto je tam nemám rád. Takže bohužel, Ivetko, jako z losu za 900, tady je jediný kilo zpátky, panenko Maria. Tak to je docela šílenost. Docela šílená šílenost, co si budem teda. Ale máme teda první rádoby výherní, no, protože tady to ani není výherní, to není ani vratka zpátky, pane bože. Čágo bohis, nazdáre karikaturista. Jinak teda šílenost. Tak, jdeme na dalšího, tady mám Kofilona. A ten bere černou perlu, zapade číslo 26. Tak, to jdeme vyzkoušet. 26 perlica. Jdeme na to. Tak, Kofilon, držím palcoše. A na zdárek Karibson, ahoj. No tak tady to je klasika podvodí. Tady to je celý podvodí. A hlavně, že losy za litr můžou být, ale hrát automaty za litr nemůžeš, kámo. No, klasika. Já se nevzrušuju vůbec. Tak, a jdeme na to, Kofilon. Držím palce, ať tady konečně už něco normálního, aspoň tu vratku pohytnem, tyho kilo z 250 je nesmysl. Tak, 7,36 a 8, jdeme vyhledávat tady. 23 nic, 21 nic, 35 vo 1, 47 nic, 25 nic, 31 nic, 15 taky ne, 38 taky ne, jednička bohužel, 18 nic, 33 nic, 42 nic, 48 nic, 43 nic a 45 taky nic, pane bože. To je šílenost, to je úplně šílenost tady to. Fakt. Ta bohužel Kofilo, no, musím tě zahodit do ánusa. Musím tě zahodit do ánusa a ty seš teda Kofilon V9, jo, seš V950, takže tě vymazávám, kamaráde, prozatím. Než získáš další, ať tady uvolníme, když tak místo pro někoho nového. Kdyby se náhodou, už jí mám docela plnou tu tabulku,
Šílenou. Jsem teďka nějak přestal držet ten alči systém, že kdo se neozve, tak se vyřazuje. A nějak se mi to tady nakupilo, ty krásy, ty neky, no. Budu v tom muset zase pokračovat. Tak, jdeme na dalšího. Dalšího tady mám Yellowhammera a jeho úplně brutálně šílenou jízdu. Tak, jdeme na to Yellowhammer. Takže první adventní kalendář za 200 pade číslo 10. Tak, jdem si pro to. Takže číslo 10 bude první zabiják kalendářovitý tady. Tak, to je první tvoje věc. Maxi černá perla za 200 číslo 19. Takže tady zastupujeme Evelinku. 19 velká perla, OK. Potom velká černá perla za kilo. Dobře, beru si. Čísla 23, 43 a 50. Takže 23... 43 a 50. To máme teda perličky za kilíčko. Potom by si tady rád dal vánoční sedmičku za kilo s číslem 44. OK. 44 vánoční sedmička je tady pro tebe. Potom teda máme vánoční přání za kilo s číslem 22. Ten tady dal úplně ochutnávku od všeho. Vánoční přání číslo 22. Tak, 22 přáníčko. A potom tady máme zlatý prasátko jednička a 33. Takže jednička a 33. Tak a černá perla zapade s číslem 14. Tak to bude úplně ultra jízda tohle. To bude úplně ultra jízda, kámo. Tak, 14 perlička na závěr a jdeme na to. Tady tu musím uhnout, tady tu hromadu šílenou, co jsi tady navybíral, a vezmeme první ty zapade, potom ty za kilčo a uvidíme, jak to půjde. Tak první vemu perlici, ať tady není sama, to je jediná sama, tak pojď. Začneme teda perličkou, držím palcoše, Yellowhammer, jsou to teda losy za kolik? 200 pade, 400 pade. 700 pade, 800 pade, 900 pade, jsou to losy za 1100, co si tady vybrali, Yellowhammer, pane bože. Takže jdeme stírat pro jednoho člověka za 1100 losy, hezký no, tak jsem zvědavej, kámo, držím palcoše, ať tam něco ulovíme a jdeme na to. ...26, 8 a 5, jdeme hledat na prvním. 44 nic, 45 nic, jednička taky ne, dvojka bohužel, sedmička není tam, čtyřka vojedem, 31 nic, 23 nic, pětka, pěkný Yellowhammer. Tak hnedka na prvním lose, tady máme hnedka výhru, paráda. Čágo, čágo, no ty jsi teďka přišel teprv? No vidíš to. Vidíš to, vidíš to, tak tady máme aspoň nějakou výhru. Hnedka na prvním lose, 17 nic, 16 nic, 49 nic, 32 nic, 12 nic a 25, tak to je o jeden. Takže bohužel nic jinačího, ale na 5, co si máme? A to je teda navrátilec. To je teda navrátilec, takže hnedka na prvním losandíči jsme tady trefili teda vratéčku. Takže aspoň se zaplatila, no máme nějaký výherní, takže ho tady zatím hodím na stranu. A jdeme na další, další je teda další novinka vánoční, a to je tady to zlatý prasátko, kde se stírá tady ta herní plocha, to prasátko, a hledá se symbol moje prasátka. Když ho tam máte, tak máte normálně výhru, není to na čísla, ale takhle na symboly. Takže tady to je další novinka zapade od Sasky z edice vánočních losů. Tak se na to jdeme mrknout, držím palcoše, první beru teda 33 a jdeme ho oškrábat. Lístek, já ani nevím, kde ty symboly jsou. Na to se třeba kecelí, aspoň se na to podíváme. Už ano. Prasátko se tady nenalézá. Prasátko tady není, ale takhle se můžete podívat, jak vypadá teda setřený losandič. Takhle tam jsou symbološe a prostě hledá se tady ten symbol prasátka a co pod ním máte, tak to je vaše výhra. Takže tady nemáme nic, Yellowhammer. Tady to zatím dávám na
nevýherní kupicu a jdeme teda na prasátko s numero uno. Pojď nám ukázat něco. To je 50 a dvakrát vedle sebe, ty kráso. Nemůže nad tím být prasátko. Jako chytit 1000x na lose, to by byla jízda teda. To si myslím, že by bylo poprvé a naposled v životě. Tak, tady taky nic, sakra. Prasátko nám neukázalo, jak vypadá symbol prasátka. No, nazdárek Pračkonoši, nazdárek Daniel, ahoj. A nazdárek Barte, ahoj, ahoj. Nazdárek Kuruma. Večer má Apollo bude. Večer bude Apollo. Takže tady taky nic. Jdeme teda na vánoční přáníčko za Kilčo. Uvidíme, kolik najdeme stromčíků. Tady si vybral teda číslo 22. Tak držím palce, ať máš pod stromečkem co nejvíc stromečků, sakra. A jdeme na to. Tak, tady máme dárek, zvonek, dárek, podkovu, svíčku, ořech, první stromek. Ty krásko. 1 jediný stromeček máme. A druhý. No, to by teďka už museli být jenom stromečky. Třetí, čtvrtý. No, tak to už ani nemůžeme mít. Tak jenom 4 jsme tady dokonce měli, ty ani nás to nepohypilo k tomu, že bychom jako těch 6 mohli dát. Takže tady prostě klasický vánoční šmelindy, no. Jak jinak tady na těch karticích. Takže bohužel tady Yellowhammer taky nic, tady to taky zahazuju. Takže máme zatím jedinou vratku. A máme zatím jedinou vratku. Na lose zapade, jinak nic moc. A jdeme, ježiš, to budu po dvou. A jdeme teda na další, to bude teda vánoční sedmička s číslem 44, co jsi tady vybral. Tak se na ní jdeme mrknout, doufám, že už se to trošičku jako zlepší. To je dneska dobrá šílenost zatím. Tak, 32, 16, 13, 31, 14, tak pojď 13 tečko. Se ukázat. Na 13, no jasně, a hnedka mezi zase máme 14, 16, ono to dá 15, hnedka první číslo, ty jo. 36, nic, 17, taky o 1, 24, bohužel, 23, nic, 18, nic, 37, bohužel, 34, není tam, 27, nic, 25, taky nic, 28, nemáme nic, 20, sakra, 39, ne, 35, taky ne, 12, po 1, 38, není tam, 11, taky ne, 33, jaj, zase po 1, 21, bohužel, 20, taky nic, a 40, a to tam bohužel není, no tak ty vánočky, to je jízda docela jako. Tak. Tady máme dáreček a zvoneček, takže bohužel ani bonusový políčko nic neobsahovalo. Takže tady to je taky nic. Máme 15 losů setřených a z toho jenom 2 výherní a z toho z těch 2 výherních to je vratka a ani ne půl vratka. Tak to je úplně extrém, ty krásu. Tak, jdeme teda na perly. Za Kilčo, ty jsme tady dneska ještě neměli. Tak uvidíme, jakou budou mít náladu. První beru 50, poslední perla z lasturkového balíčka. A jdeme na to. 45, 36, 14 a 47 jdeme hledat. Pojď. 42, to nechci. 26, taky ne. Sedmička, bohužel. 37, 1, 30, ne, 13,
O jeden. Šestka. Ne. 24. Taky ne. 33. Ne. 48. O jeden. 25. Nic. Trojka. Nic. 27. Nic. 40. Taky nic. 17. Ne. 11. Taky ne. 29. Bohužel. 23. Nic. 43. Taky nic. A 22. Taky nic, panenko Maria. No tak, no tak, no tak už. Tak, lasturku. Delfín, krab, kolo a hvězdice, takže ani lasturka tady neproběhla. Takže bohužel. Bohužel, bohužel, tady na první zase nic je Lowhammer. Jdeme teda na další perlu a to bude číslo 43 z tvého repertoáru. Jdeme na to. Tak, 48, 40, 23 a 35 tady jdeme vyhledávat. Takže 18, 5, 8, 7, 3, no, nechcem nic. 21, ne, 45, ne, 4, bohužel, 15, taky nic, 6, není tam, 32, ne, 26, taky ne, 12, bohužel, 27, nic, 13, nic, 41, o 1, 39, o 1 z druhé strany, 38, nic, 36, o 1 a 28, taky vůbec nic, pane bože, no to je dneska úplně ultimátní šílenost. Jako na šílenost už jsem zvyklý, ale na ultimátní šílenost ještě ne. Ty krása, tak pojď to napravit někdo, pane bože, něco, někde, nějak. Jo, ani obrázčík, ani obrázčík je Lowhammer, bohužel. Takže tady to taky můžeme zahodit úplně do ánusidla. Tak a jdeme na poslední lasturku za Kilčo, kterou si tady vybrala, to je teda 23. Tak doufám, že už aspoň něco tady vývalí, anebo že ne, býval něco. Tak 49, 39, 42, 31, tak jdeme vyhledávat dvě čtyřicítky a dvě třicítky, to bude aspoň lepší zhledat. Tak jednička nic, pětka nic, 24 nic, 4 nic, 33 ne, 47 bohužel, osmička nic, 36 ne, 14 nic, sedmička nic, 30 je o 1, 48 je taky o 1, 37 ne, 15 ne, 34 nic, trojka, devítka, dvanáctka, šestnáctka a 26. No ty krásko svícena, to je řežbovica teda. Delfín, hvězdice, kotva, kolo a koník, takže tady úplný pšok, pane bože. Úplný pšok. To je hodně, hodně nesmyslný, no, Yellowhammer. To je ty krása, to je až extrém, no. Říkám, dneska jako máme 18 losů setřených, kámo, a máme 150 korun ve výhrách, pane bože. Tady jsem zvědavej, kolik bude z těch 30 za 3600, no, a nedáme ani litr tímhle stylem. Tak, jdeme se podívat na Evelinky 19, perličku za 2 kilíčka. Tak, já jsem to vybíral, docente, jako, a úplně jsem to vybíral stejně jako poslední, pět lososovaček, vzal jsem vždycky pět losů z vrchu a pět losů ze spoda balíčku, co tam měla, jakoby, z toho, co se mi líbilo. Někde jsem jako tady ty za 2 kila, tam jsem vybíral ty čísla a ty za 200 padé, ale u těch za padé a za kilo jsem bral pět z vrchu a pět ze spoda. Nazdarek Spiky, čágo, čágo. Tak, jdeme na tu 19 Yellowhammer, držím palce, jelo jsem dít za 2 kilča, my jsme tam vyslali nejlépe perlu. Tak, 30, 42, 47, 33 a 36, zase máme jenom 40 a 30, úplně to samé jak na té perle za kilo teďka, pane bože, ne, čekám úplně stejný podvod. A čágo pariku, tak pojď,
Osmička nic, 26 nic, 27 nic, 32. Jasné, no, o jeden, kdo by to čekal. 45 nic, 44 taky nic, 23 ne, 48, o jeden. Ach jo, 21, 40, ne, 31, o jeden, 10 nic, 34, o jeden. Ty krásy tady jsou snad všechny ostatní třicítky, které existují, a ne ty, které potřebujeme. 5, 6, 4, ty krásy, co to je za řádek? Ach, jich ouvej, kámo. To tě dneska zasáhlo úplně normálně nešťastné tornádo normálně. A zrovna to vemeš takovou raketu a on takový podvod šílený. Jako hezký Yellowhammer. Něco tady máme, jednu lasturku tady máme, jednu lasturku tady máme. Já jako čekám, že tam bude vratka, ale dobrý kámo, aspoň něco jsme našli. Aspoň to není další zahazování do anusu. No to já taky no, ale jdem na to. Tak jsme čekali správně no. Čekali jsme správně Yellowhammer. Je to bohužel navrátil. Je to bohužel jenom navrátil. Takže tady máme zatím 200, losy za 11 stovek si bral a máme tady 250 korun ve výhrách pro tebe. Což je docela bída a jdeme na tvůj poslední výběr, což je adventní zabiják za 250 peněz. Tak držím palce, ať tady vyškrábeme co nejvíc prasátek. Tak sáně. Vánočka. Kapře. Svíčka. Ozdoba. Mik Mikuláš. Ozdoba. Vločka. Podkova. Rukavice. Prasatko. Máme prasatko, je to dobré. Aspoň něco. No a tam bude zase stovka, ne? Sněhulák, pojď dát další prasatko. Chceme víc prasatek. No, tady už to mám asi všechno, tady na té straně. Jdeme sem. Tak takhle to mám setřený všechno no, takhle je to všechno setřené, bohužel teda, jediný prasadlo. Tak se jdeme podívat co pod ním, kámo, fakt úplně to samý. To je taková šmelina prostě vánoční tady to. Bohužel, takže Yellowhammer z losu za 1100, tady máme zpátky 200 pade a kilo, takže 300 pade, pane bože. Takže 750 losů, 750 bodů mínus, pane bože. Ještě trojku, jo a jo. Vidíš to, děkuju. Tak tam máme taky prtno. Takže bohužel to tak platí. Bohužel to tak platí. A nazdárek Spajky. Už jsem dotřel trojku, no bohužel nic. Bohužel nic, takže Yellowhammer ty kráso. Šílenost šílená tady. Úplná. Takže ty tady máš 2200, já ti musím 700 pade odečíst, takže ti tady zůstane 1400 pade. 1450 ti tady zůstává. A chybí ti pade na boxík, no. Ale dobrá bída, kámo, teda úplně ultra bída, bohužel. Takže tady máme dvakrát stovku a tady máme dvakrát tohle, jo. Takže máme 450 korun ve výhrách zatím. Ty kráso, dobrý. Tak, jdeme na dalšího, další je teda jméno ti neřeknu a ten bere adventní kalendář číslo 16. Tak si jdeme poškrábat dalšího perníčka.
Tak, 16 tečka pro tebe. Jdem na ní mrknout. Držím ti palcoše, ať tady naškrábeme něco víc než pane bože stovku. Šílenou, šílenou. Jdeme na to. Tak, Vánočka. Kapra. Kapř. Andělo. Vložka. Šaně. Prašatko. Máme tady jedno, no, tak bychom chtěli jako trošku víc než jedno, že? I když ono, já si pamatuju, že jsem to, no jasný, no. Že jsme jich tam minulý rok našli 5 a oni pod tím byli 20 a dalo to stejně jen na kilo. Takže ono, že jich tady bude víc, taky úplně asi není znamení něčeho drsného a brutálního. To byla úplně ultra šmelina, to jsem říkal, je konečně aspoň 5 výher a oni to byli 20, no, všechno. Mám ještě tady. Tak už tady další nejsou, no. Tak už tady další nejsou, mám to asi setřený všechno, ne? Když tak mě skopejte, jestli tam ještě něco nemám. Já už tam nic nevidím. 12 ještě, kde je 12? A jo, tady v tom rohu. Mě to tady tak blbě odleskává, když se pojám takhle jakoby... když se jakoby skrčím na ten stůl, tak ty kolečka vidím, ale také z vrchu se mě moc nevidím. Spíš se mi to odleskává tady, jak mě na to svítí lampy. Takže 12 svíčka teda ještě byla. Bohužel teda takhle, všechno máme tady dvě prasátka a jdem se podívat, co je pod nima. To si děláš srandu, kámo. Já se prostě pokadím. Kámo, to není možný tohle, teď je to úplně nesmysl. To je fakt úplně nesmysl tyhle losy. Já už nemůžu. Dobrý no, tak tady máme kilčo, ohromné a všemocné kilčo. Je úplně výborný los tady to. Pokud byste chtěli instantně vyhodit 150, tak si určitě můžete koupit tady ten adventní kalendář. Jako lepší neříkám, než vyhodit 200 pade, ale nevím, no, nevím, nemá smysl asi nějak řešit. Každopádně máš tam kilčo zpátky teda, takže bohužel ti musím napsat 150 minus teda, a ty seš pozice S2 teda. Takže ti tam zbyde stovečka. Stovečka, co ti tam kalendárčík nechal, tak ti tam zbyla. Bohužel tak, a jdeme teda na dalšího, to je Peťa Peťulík. Ta Peťa tady má taky nějakou jízdu, takže černá perla za kilo číslo 46. 46 perla za kilo a vánoční sedmička za kilo čísla 2345. To chceš takhle vyzkoušet, Peťo? Chceš takhle potrápit vánoční sedmičky? Takže 2, 3, 4, 5 tady nahazuju a potom maxi černou perlu číslo 17 ještě. Poslední maxi perlička, kterou tady mám za 2 kilíčka. OK, takže tady máme losy za 500, 200, 700. Za 700 tady máme losy, OK, OK. Tak jdeme na to. Jdeme na to, Peťo. Tak první mám perlu za kilčo a tu tady máme jednu jedinou. Tak ať tady není smutno samotný. Takže perla 46. A jestli chcete někdo něco vzít, tak pište na Facebook. Pište na Facebook pod ten příspěvek, no má to tam napiš další komentář, no má zase pozici a jaký los vybíráš a není problém. A můžete dopisovat samozřejmě, já si to potom refreshnu, jenom jsme dávali predikci zatím na to, co tam bylo, takže až dojedeme těch 30 losů, a na který máme predikci, tak ji jenom vyhodnotíme a pak samozřejmě si to refreshnu a pojedeme dále. Takže ne, smrťáku, ty budeš až teďka po Peťovi bude Spikey a ty seš po Spikem. Seš úplně poslední, myslím, tebou to končí. Jo no, tebou to končí. Já si to pak refreshnu a pojedeme dále.
Tak, jdeme teda na tebe. Péti, održím palcoši, ať ti tady něco namlaská. A jdeme na to. Tak, 35, 4 a 43 jdeme hledat, pojď. 23, nechci. Jednička, taky ne. 26, nic. 32, nic. 16, nic. 49, nic. 10, nic. 21, nic. 41, o 2. 8, nic. 7, nic. 4, pěkný Peťo. Pěkný Peťo, ty jsi tady trefil něco na perle. Do brudka, tak něco tady máme. 4 je naše, 3 nic, 18 ne, 45 bohužel, 2 ne, 29 o 1, 38 nic, 42 o 1 a 27 taky nic. Takže z čísel takhle všechno, koukneme ještě, jestli tam nepřihodila sturku k tomu. Delfín, koník, hvězdice a krab. Takže bohužel lasturku nedala, ale aspoň tady něco máme na čísle 4. Máme jakousi výhru a to jest. Pěkné Péťo, pěkné Péťo, no tak normálně potlesky normálně, potlesky pro Péťu. Aplauzy sakramentsky, pětí bábka nám tam skočila, konečně něco pěknýho. Konečně něco pěknějšího nám tady vlétlo, takže super Péťo, hnedka první los z tvého výběru a hnedka tady máme pětí bábku. Konečně nějaká normální výhra tady na té srandičce. Tak, zatím házím teda na stranu. A jdeme na další. Jdeme na další a to budou teda ty vánoční sedmičky. První beru teda číslo 2. Tady jsme dneska ještě nic taky nevyhráli, tak doufám, že tady taky objevíš nějakou výhru, ať se na ní podíváme. Držím palce, jdeme na to. Tak, 25, 40, 29, 17 a 27, tady jdeme hledat. Po 14 nechci, 38 taky ne, 18 o 1, 34 nic, 26 o 1 přesně mezi, 28 taky přesně mezi, zděláš srandu, ne, ale 31 nic, 13 nic, 22 ne, 23 bohužel, 25, hezké, Peťo, hezké, tak ty jedeš bombardačky normálně, dneska to je Peťova jízda, tady ten díl, se bude jmenovat Peťova jízda normálně na YouTube, hezký, tak další výhru tady máme, 15 nic, 36 nic, pojď ještě něco, 32 nic, 19 taky nic, 20 až, bohužel, 33 není tam, 24 o 1, 35 ne a 37 ne, to tam není. Koukneme na bonus ještě, tady máme ozdobu a dáreček, takže bonus se nekoná, ale pěkný Peťo, tyjo, druhý los, druhá výhra, ještě k tomu tady na tom jsme neviděli dneska žádnou výhru, takže tady máme, na čem to bylo, na čísle 25 máme navrátilce. Škoda, že ne další pěti bába, to by byl hezký hit dvakrát po sobě. Ale máme tady aspoň navrátilce, tak na prvním 5 kg, na druhém vratka. Super, super, krásný rozjezd. Teďka se obávám, že už to nebude tak slavný, ale rozjezd byl hezký, Peťo. To, co si budeme, jako na 5 kg na prvním losu je fajn. Tak, jdeme na číslo 3. 26, 12, 35, 36 a 34, tak tady máme postupku. Pěkný, pěkný, tak ještě by aspoň něco. A 37, hej, dneska první číslo, ne, nám doplňuje naší řadu. 27, tak to je o 1. 28, tak to je o 2. 21 nic, 32 taky nic, 11 o 1. 29 bohužel, 25 o 1. 30 nic, 13 o 1. 22 ne, 38 bohužel, 24, tak ta tam teda není, 19 ne, 30, hezký, tak si děláš srandu, Péťo, co jsem teďka říkal, Péťova jízda tady dneska, hezké, třetí los a třetí výhra v řadě, tak to se jí zabiják docela, tak 15, nic,
14, nic. 33, ty krása, už jsem myslel, že ještě jedna výhra tady vládne, škoda. 20 až taky nic a 18 taky nic. Tak ty dneska jedeš bomby, Péťa minule měl, myslím, 5 nebo 6 losů, ani jeden nic neměl. A teďka vybral znova nějakých, dneska jich má 7 a hnedka první 3 výherní, nebo 6, zase jich má 6. A hnedka první 3 výherní, pěkný, pěkný. Takže tady máme číslo 35, kde to bylo tady? Taky navrátilec. Tak dva navrátilce po sobě, tak jsme pořád ve stejném plusu, jako jsme byli po prvním lose, protože tady ty další dva se nám zaplatili. Tak máme dvakrát vratku a jdeme dál, no. Jdeme na další třetí vánoční sedmičku se podívat v řadě, jestli taky něco pohodí. Tak, 12, 16, 19, 36 a 29. Jo, ještě bonus, sorry, máte pravdu. Bonus, sorry. Pojď ještě něco. Jaj, škoda, bohužel. Sáňky a zvoneček. Bohužel, Petě, tak jenom stovečka, no. Škoda, mohla tam ještě aspoň jedna přiskočit, aby jsme měli do rezervy. Ale teda takhle, troječka a jdeme na čtverku. Tak, 22, to nechcem. 13, to je zase o jeden, ty kráso. Proč dáváš pořád 13 a o jeden? 14, nic. 39, nic. 17, o jeden. 34, nic. 40, bohužel. 27, ne. 23, taky ne. 35, o jeden. 32, nic, 25, ne, 33, bohužel, 26, nic, 30, taky ne, 15, bohužel, 38, nic, 21, ne, 20 až o jeden a 28 je taky o jeden sakramensky. Koukneme ještě bonus. Tady máme sáňky a dáreček. Takže bohužel tady poprvé nic, kámo. Čtvrtej tvůj los a poprvé jsme tady nic nevysoutěžili. Ale už tady máme teda z losů, za kolik jsi to bral vůbec? Za 700 losy a už tady máme 700 ve výhrách, takže se ti to už zaplatilo. A jestli cokoliv potkáme, tak nám to bude už jenom do plusu, což je hodně fajn. Tak jdeme na poslední vánoční sedmičku a to je teda číslo 5. Svého dnešního repertoáru a pak tady máme ještě perličku za 2 kila. Tak jsem zvědavej. Pojď nám čutnout něco do plusu, ať tady jde nějaký člověk aspoň do plusu, bože. Tak 11, 29, 27, 40 a 16, jdeme na to. 34, ne. 23, ne. 28, o 1. 37, není tam. 39, taky ne. 33, nic, 21, nic, 24, nic, 12, o 1, 20, nic, 30, bohužel, 26, ne, 22, ne, 19, taky ne, 31, bohužel, 14, není tam, 25, ne, 13, ne, 32, taky nic. A 18, bohužel, taky nic teda. Tak koukneme ještě na bonusák. Tak tady máme zvoneček a diamant, bohužel, takže tady taky nic, Peťo. Nedá se osvítit, to musím zahodit. A jdeme na tvůj poslední losandič a to je perla za 2 kg čas číslem 17. Tak držím palce, ať tady zaperlíme nejlépe, no, tak kdyby se našla perla, tak to je 5násobek a kdyby se dal najít litříček jak nic, to by bylo fajn, tak jdeme na to. ...24, 3, 19, 41 a 12, jdeme hledat, tak pojď, 13, zentka první o jeden, ach jo, 36, nic, 17, taky nic, 18 o 1, 43 nic, 11 ne o 1, 40 o 1,
Desítka je o 2, 44, ne, 5 o 2, 9, ne, 30, nět, 25 o 1, 39, taky ne, 22, bohužel, 37, ne, 16, taky ne, 32, bohužel, 31, taky ne, lucky 7, a to moc lucky bohužel není. Takže tady nic nemáme, bohužel na numerech, a koukneme, jestli lasturka nás nezachrání. Diamant, hvězdice, zlato, loď, kotva, delfín, krab, delfín, diamant a loď. Takže bohužel na ten krásný rozjezd jsme dopadli úplně klasicky, ale fajn. A losy za 700, 700 jste tady měl ve výhrách. Takže de facto na nule, takže parádička. Tady to můžu zahodit, tady to si můžu hodit do výherních. A jdeme na předposledního člověka do predikce. A pak si to samozřejmě refreshnu a pojedeme dál, jestli jste tam někdo něco bral, ale do predikce je to předposlední člověk a to je Spiky. A ten bere perlu za kilo s číslem 47. Ne, teď mě tam spadly ty kalendáře adventní, sakra ze stolu. Nevadí. Tak, Spiky, držím palcoši, ať tady perla něco ukáže, teďka nám ukázala 5 kilo. A nazdarek Master X, čágo, čágo. Tak, držím palce, jdeme na to. ...42, 25 a 21 jdeme hledat. 30 až nět. 35 taky ne, 33, bohužel, 38 není tam. 15. 15 nic, 44 taky nic, 31 bohužel, 12 nět, 46 nět, 7 nic, 40 nic, 32 taky ne, 47 nic, 29 nic, 49 nic, 14 bohužel, 34 ne, jednička o jeden, 43 o jeden, jaj, a šestka bohužel nic teda, takže čísla nám moc nedali. Koukneme ještě na lasturky. Tak bohužel ani tady, ani obrázky se nám neukázaly. Takže bohužel teda Spiky, tady jsme to nezvládli, tady to musím zahodit do anusu. A ty seš teda A32, takže ti musím odečíst, máš tady 2100, takže s tou uděláme rovný 2000, tady máš, teda ti zůstávají. To jsme měli předposledního a posledního tady mám smrťáka a ten má taky perlu za kilo číslo 21 a 31. Tak jdeme na to, 21, 31. Takže tady po těch dvou losech budeme vědět výsledek predikce. Smrťáku držím palce, beru 21 první a jdeme na to vládnout. Tak 6, 49, 9 a 25 jdeme hledat. Pojď, 26, no o jeden hnedka první zase. 12 nic, 44 nic. 30 nic, čtverka, bohužel, 45 nic, 42 nic, 14 nic, 48 je o 1, 43 nic, 18, lalala nic, 13 nic, 23 taky nic, 36 bohužel, 7 je o 1, 27 ne, 46 ne, 11 ne, 41 ne, a 17 bohužel taky ne. Takže tady nic smrťáku. Na numerech jsme tady nic nepotkali. Tady koukneme ještě na lasturky. Hezké, tak tady máme mušli. Tak tady máme aspoň mušličku. Lasturka tě zachránila, kamaráde. Tak, co pak máme pod ní? Pěkný kámo, pěkný, pěkný.
Tak pozor, si tady vybral dva losy a hnedka na první máme tři kilíčka. Pěkný, pěkný. Tak co by ne, tak už seš kilo v plusu, i kdyby na tom, druhém nic nebylo. Takže paráda, takže ten druhý ti může udělat ještě větší plus jedině. Takže super, super. Tak tyka, ještě kdybychom tady našli perličku na tom, na té druhé, to by bylo fajn. Tak, aspoň dneska někdo šel do plusu, tak držím palce, ať tady aspoň vratka. Ať jdeš do plusu dvě kilíčka. 23, 18, 10 a 45 jdeme vyhledávat. Kámo, 23 hit hnedka první, tak co ti jeblo? Co ti ujeblo dneska smrti hlávku? Hezké, dva losy hnedka na prvním, už jsi udělal plus a hnedka na prvním čísle tady máme taky minimálně vratku, takže tady už budeš dvě kilča plus dneska, úplně minimálně. Tady máme dvojku, 32, 27 nic, 37 nic, jednička taky nic, 36 ne, hezké, 18 máme taky, tak co ti je, ale smrťáku, co jsi to tady vybral a ty perly se nějak za kilčo rozjeli teda, měli jsme tam 5 kilo u péti, tyjo, tyka 3 kilča, tady máme dvě výhry, hodně pěkný, pojď ještě jednu, 33 to není, 44 nic, 15. Ne, 19 taky ne, 12 bohužel, 29 nic, 39 nic, 46 o 1, 11 o 1, 8 nic, 47 nic a 26 už taky nic, ale dvě výhry tady máme na číslech, koukneme ještě na lasturice. Tak, obrázek už žádný, ale dvě výhry tady jsou. První je teda 23, tam máme kilčo a druhá je 18 a tam máme druhý kilčo. Takže kamaráde, dva losy za dvě kilča a oba výherní a 500 zpátky, takže seš dneska 300 plus, což je docela pěkný jako na výběr dvou losů. Takže hodně, hodně hit paráda, gratulka. A ty seš teda A15. Smrti, měl si tady 300 a takže seš 300 plus, což znamená 600 bodíků, kamaráde, tam máš v tabuličce. Takže super. A ve výhrách máme teda 1750 korun. Takže predikce, a do predikce, kterou jdu asi vyhodnotit, předpokládám. Takže pěkný dvojhit tady smrťáku takhle. To tady můžu pohodit. Lasturku a tady to, jsi mohl pokochat svým výběrem. Tak, já to jdu jenom vyhodnotit. A půjdu si refreshnout hnedka a... Facebook a budeme pokračovat, jestli jste tam někdo něco bral. Takže 1700 pade, což znamená třetí možnost. 1400 až 2000 máme výsledek. Takže predikci vám vyhodnocuju a... a jdu si to tady refreshnout. Jdem se teda podívat, jestli tam někdo něco přihodil. Tak... Pak nám tam přiskočil. Yellowhammer, to nedělej tady to, no, to... To nedělej, to já už se, mě se to tam neukáže znova, že jo. Když tak to Yellowhammer smáš a napiš to tam znova, ale já koukám, že vy už to tady zase berete úplně halabala. Šílenostně. Edo, co jsi tam bral tu perlu za pade číslo 44, tak ta už nebude, to tam bral Faston, takže já ti tady ten komentář mažu. A počkej si, až to tady dosetřeme, co tam teda zbyde. Já to tady budu odepisovat, budete to tady vidět vyloženě.
Jo, máte to na obrazovce, to budete mít. A velkáči, takže prvního tady mám Filipe Lisáka teda, který bere velkou černou perlu za kilo číslo 30. Jo, takže jdeme na Filipe Lisáka. Jo, když říkáme do počkej, já to potom odepíšu, co tady lidi vzali a pak si vybereš toho, co tady vidíš na obrazovce. Tady máte volný losy napsaný. Takže třicítka velká černá perla. Jo, OK, takže tu vám odepíšu, že tu už nemáme k dispozici, abyste viděli. Tak, já si to tady jenom posetřu něčím, nejvím třeba ty vánoční. Už se mi tady hromadí stírací prach, pane bože. Kasper, Váď, Nazdárek, tady to stírání je za body, který u mě můžeš sbírat, to jsou nové MMBčka. A když tak, Péťo, poprosím tě, pošli tady odkaz na web, tam se můžeš podívat do sekce MMB, co to moje body jsou, co s nima můžeš dělat, jak je můžeš využít. A kdo má body, tak jednou za 14 dní v neděli tady za ně může vybírat body, může je také rozmnožit, nebo za ně prostě zkusit štěstěnu. Takže když máš v tabulce nějaký body, takhle, jestli tady někde seš a máš tam nějaký body, tak za ně můžeš vybírat losy a ty body se chovají stejně jako peníze a můžeš si je tady zdablit. Ty výhry, no tak když vemeš, máš třeba 100 bodů v tabulce, vybereš, říkám, tady se to chová jak peníze ty body. Takže jak když si jdeš koupit los, máš stovku, jdeš si koupit los, takže jí dáš trafikance a v tu chvíli seš 100 minus a když na tom lose je vratka, tak seš prostě na své, když tam jdeš do plusu, tak ti jdou do plusu body. Prostě tady můžeš zdablit body tady na těch losech, anebo si zablbnout, zkus ještě stěnu. Takže Filip Elisák, jdeme teda na tvoji třicítku. Držím palce, ať tam něco vlétne. Dneska ty perly docela poházely teďka. Tak, 12, 19, 20 a 43, jdeme vyhledávat. Tak, 29 nechceme, 39 nic, 31 nic, 17 nic, 21 o 1, 42 o 1, 8 ne, 33 ne, 23 ne, 9 bohužel, 40 nic, 13 o 1, 16 nic, 49 nic, 18 o 1, 28 nic, 6 nic, 27 nic, 7 nic. A 46, bohužel taky nic. Koukneme ještě na lasturky. Tady máme kotvu, delfína, koníka, hvězdici a poklad. Takže bohužel tady nám nic nevlétlo. Filip Elisák, takže si ti musím odepsat. A takže ty seš P33. P33, měl si tady kilíčko, takže tě bohužel musím vymazat z tabuličky prozatím. Uděláme kolonku někomu jinému, než zase něco nazbíráš. Tak, tady to můžu zahodit do ánusu. A potom tady mám teda Fastona, který bere černou perlu, zapade číslo 44. Takže perla zapade 44, už je v helíčku. Tu dáme teda do Pikachua a jdeme na to, Fastone. Černá perla zapade číslo 44. Jdeme si pro ní. Tak, držím palcoše, ať nám tady taky za 50 něco pohodí perlica, a nám toho moc neukázala. 19,38 a 4, tady jdeme vyhledávat. 37, no tak to je o 1 a 39 je taky o 1. Nám to tady obstřelilo 38, kterou tady máme. Ach jo. 16 nic, 35 nic, 47 nic, 45 nic, 7 bohužel, 9 taky ne. 11 nic, 5 o 1, 12 ne, 32 ne, 1 ne, 42 ne a 49 bohužel taky ne. Takže Fastone to úplně nevzlétlo. Kasperva, nechápeš to. Ty losy kupuju a ty jenom vybíráš, tím si tady můžeš jenom jakoby zdablit, chápeš?
Tady se to jenom chová jako peníze, to nejsou peníze, ty moje body, chápeš? Ty si můžeš takhle jakoby třeba sbírat na dopis nebo na boxík, to ti říkám, proto říkám, podívej se na web, co za to můžeš vyzvedávat za ty body, takže tady to funguje de facto jenom jako zablbnutí, zdablení bodů prostě. Jo, takže tak. Fasto nebo už nic teda, takže alalala, ty seš, kde seš? Ty seš Faston? A kde jsi to psal, že seš? 44. Co? Ne. Pozici 10. Jo, tady Faston. Takže máš 900, pane Faston, napíšu ti teda 900. Stáhneme to o pádlíčko, bohužel. A jdeme na dalšího. A to je teda pračkonož. Na V7 chtěl by černou perlu, zapade číslo 12. Takže tady tu zahazuju a jdeme teda na pračkonoše, který by chtěl 12-kovou perličku. Tak já se na to jenom napiju a jdeme na to. A to já to nekupuju Kaspierva, prostě, jakoby vyloženě těm lidem, víš, já jsem normálně předtím stíral losy, jakože jsem je kupoval, točil jsem z toho videa a potom mě vlastně, když jsem si vymyslel tady ty svoje body, tak mě to, tak mě to jakoby napadlo takhle propojit, že já to normálně jakoby stírám a ty lidi jenom, já bych to takhle, já bych ty losy třeba nakoupil taky tak a udělal bych z toho video na YouTube, chápeš? Ale tady si ty lidi můžou tím, můžou jakoby zablbnout, zapojit se do toho, můžou si zdablit u toho body, můžou mu toho pokecat a takhle, chápeš? Takže jsem to jenom takhle propojil s těma svýma bodama, s těma svýma bodama, že takhle můžeš zablovat a můžeme u toho blbnout prostě. Tak hele, Pračkonoši, držím ti palce, ať tady vyděláme na novou a vy váš sakramentský, ať máme na další praní a jdeme na to. Tak, 42, 25 a 15, jdeme tady vyhledávat. Tak, 13 tečka nic, 12 tečka nic, 35, bohužel, 38 taky ne, 5 tam není, 6 tam není. 41 je o 1, 40 je o 2, 8 nět, 17 nic, 2 taky ne, 36 bohužel, 30 taky nic, 32 bohužel a 25 pračkonoši, poslední numero nás tady zachránilo, kamaráde. Poslední numero nás tady zachránilo a to je 25, kde máme navrátilce, no tak vidíš, tak tě umožnila zůstat na svém. Umožnila ti zůstat na svém, takže tady ti nemusím ani zapisovat, tady jsi zůstal prostě na navrátilcovi, takže já aspoň můžu hodit na výherní kupicu. A ty jsi bral teda 44 perlu, odepsal jsem ji, jo, odepsal jsem ji, dobrý. Tak, potom tady máme ještě teda jméno ti neřeknu a ten bere dvě černé perly zapadé a ty tady máš taky 44 a 45. Takže tam ti jako nedokážu pomoct, protože 44 už bral před tebou Faston. Takže mě tady buď to napiš něco jinačího, a co místo toho, nebo se třeme teda jenom tu 45, no 44 už nemám. Počkej, já tady jsem ještě neodepsal tu dvanáctku. Co tady bral? A teďka pračkonoš. Tak. 45, 47 vezmeš, OK. 45, 47 pro jméno ti neřeknu. Takže tady zůstane 38, Edo. Jestli tam ještě chceš brát, buď to teda ty zlatý prasátka zapadne, tady jsou. A nebo jediná černá perla zapade mě tady zbyla tady ta. Tak si tam ještě můžeš když tak dopsat komentář, já si to potom ještě jednou refreshnu. Jo, to je možný, ale já bych si to musel refreshnout, aby se mi to ukázalo zase. A jak to tady mám před sebou jenom otevřený, tak ono to tam neskočí automaticky, ta úprava. Tak, jdeme na to teda, jméno ti neřeknu, držím palce vše, ať tady aspoň perličky něco poházejí. 7, 10 a 49, jdeme vyhledávat. 5 nic, 3 nic, 34 nic,
Jedenáctka o jeden, 30 nic, 29 nic, 38 nic, devítka o jeden zas, 37 ne, 21 ne, 43 ne, 40 ne, 26 ne, 13 ne, a dvojka bohužel taky ne. Takže 45 moc slavná nebyla. A na té 44 bys nic neměl, tam Foster nic neměl. Tak uvidíme teďka, uvidíme aspoň, jestli 47 byl lepší výběr než ta 44 teda. Doufám, že jo. Tak, 3.18 a 31. 33 sakra. Nechceme. Jedničku taky ne, 42 ne, 5 ne, 25 ne, 44 ne, 23 ne, 9 nic, 12 nic, 26 nic, 16 nic, 47 nic, 10 ne, 4 o 1 a 34 vůbec nic, kamaráde. Tak, to je hodně špatný. To je hodně špatný, no, nakonec. Teda ty zapadá jako fakt nic moc, teda ty perly. Co si bude, musím obě hodit teda do anusu a odepsat ti teda, ty seš S2, takže ti musím taky vymazat, kamaráde. Stovečku si tady prosouložil poslední. Aha, buď v pohodě, já nemám nikdy den, co se týče losů, takže buď úplně v klidu, kámo. Tak, ještě tady něco zbylo, takže jestli ještě někdo něco, já si to jdu refreshnout a jinak teda to tady dneska ukončíme, takhle už máme po 8, tak ať stihnu pustit taky normálně večerní stream. Pouštím ho zase až v 10, ale samozřejmě, jestli někdo něco chcete, tak pojďte ještě. Jo, takže Yellowhammer tady ještě bere velkou perlu číslo 44. OK, by si chtěl přání 24. Přání 24. 24 přání a prasátko trojku by si chtěl ještě. OK. Jdeme na to. Prasátko trojka. Tak, začneme prasátkem za 50. Držím palcoše. A Martine, koukám, no, že tam bereš taky ještě prasátko. Takže počkej, já to jenom odepíšu, kdyby náhodou chtěl ještě někdo něco brát. A takže si chtěl teda perlu 44. Tady mám teda poslední. A potom si chtěl teda 24 přání. Takže to dáme taky pryč. A potom si chtěl trojku prasátko. Takže to dáme taky pryč, jo. Takže zatím takhle teda ještě zbývají volný a tady ještě Martin z Opavy bere 5 prasátko, takže já ji odepíšu taky. A takhle máte aktuálně, co ještě teda není vůbec obsazený. Jo, tady na obrazovce. Tak, já jdu zatím na Yellowhammera. Tak, držím palcoše, ať to je lepší jak předtím tady. Jdeme se na to mrknout, no. Hezký, máme tady prasátko. A nevím, jak tady to mám stírat, aby to tam nebylo vidět, ale asi jedno. Máme tady prasátko s navrátilcem, no, tak se aspoň podíváme, Yellowhammer, jak tady to vypadá. Tady ta výherní věc, když vyhraješ teda, takže takhle vypadá prasátko, máme tady teda navrátilce. Tak tady ten se aspoň, tady to prase se zaplatilo teda. Tak aspoň tak, zatím tady hodím na stranu. A jdeme se podívat teda na to vánoční přání, kde budeme sbírat teda stromečky jak zběsilí. Spíš bychom mohli najít tu kometu, ta bude asi víc rare, než tady vyhrát přes stromečky, si myslím. Ale uvidíme. Tak jdeme, potřebujeme aspoň 6 stromečků na vratku. Zvonek, ořek, anděl, svíčka, anděl, páně. Dárek, podkova, je první stromek máme teprve. Druhý stromek. Třetí stromek.
čtvrtý a tady by museli být taky, a nejsou. Takže máme 5, tady je pátý. Takže máme zase 5 hloupých stromečků, říkám to dobře, ne? Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. No, bohužel. Bohužel je Louhemer teda. Nenašli jsme ani kometu a stromku máme jenom 5. Takže tady se nedá osvítit. No, klasicky o jeden, viď? U Losandičů úplně nejoblíbenější hláška, o jeden. Tak, a jdeme ještě na tvůj poslední výběr dneska, teda Perla 44. Tak uvidíme, co z toho vzletne. Tak, 28, 31, 29 a 16. Jdeme na to. 29, hezký. Hnedka první číslo máme hit. Hezký, hezký, tak aspoň něco tady. 37 nic, ty perly za kilo dneska docela vyvalily, ale ty zapady byly úplně mrtvý, ale ty za kilo teda jako hodně hezký dneska. To jsem vzal pěkných 10 perliček. Tam byly docela pěkný věci. Tak pojď ještě něco, 6 to není. 44 taky ne, 17 je o 1, 20 až nic, 32 o 1, 35 nic, 36 nic. 12 taky ne, 41 bohužel, 38 nic, 19 taky nic a 27 je bohužel o 1. Tak první číslo výherní a pak už celý los nic. Tak koukneme ještě na stuřice. Nejsou na stuřice. A gala aspoň něco tady proběhlo. Navrátilec, no, bohužel. Bohužel, bohužel, takže to máme. Měl si teda dvě vratky a jeden nevýherní, takže to máme jenom killčo minus, tak to se dá, no, ale měl by si mít spíš aspoň killčo plus, tyjo, po tom, co tě tady potkalo předtím. Takže ze 1400 pade dělám teda 1300 pade. Bohužel. Se nedá osvítit. Tak, teďka jdeme ještě na toho Marťase. A ten bere teda zlatý prasátko 5, takže jdeme ještě poprasátkovat za 5. A pojď, tak držím palce vše, Martě, ať tady nějaké prasátko najdeme. A bohužel Marťas, nic takového jako prasátko se na tomto losandíči nenachází, takže se nedá osvítit. Nedá se osvítit, ale bohužel teda tím musím napsat minus 50 a ty to máš teda G6, což jo? A cože? Jak G6? 6G? 6G je tady. Tady nevidím, že bys byl, kámo. Ty jsi tady na 16, kámo, ne na 6. Ty jsi na 16. Máš 800 padé, takže ti musím pádlíčko odečíst, takže 800 ti tady zůstává, Marťas. 800 ti tady zůstává, tady to můžu zahodit do anusu. Jdu si tady ještě refreshnout Facebook, jestli se tam někdo něco nepřipsal. Pohodě, Martias, pohodě. Dali jsme to dokupy. Tak a nikdo už tam nic neto. A nepřihodil. Takže dneska takhle to máme všechno. A stírali jsme teda... Kolejky, Vetko? 39 losů celkem. 39 losů jsme stírali za... Za hodně. To jsme měli tak za 4,5 a máme tady ani ne dvojku ve výhrách. Takže úplná klasika taková. A v začátku to vypadalo teda o dost strašidelně nic, ale aspoň jsme tam něco potkali, aspoň někdo tady šel dneska do plusu, a když už ostatní potkali šílenosti. A Edouši, ty tam máš ještě perlu? Máš ještě perlu, jo? Kde jsi psal? A kámo, nikdy nedávej komentář pod fotku s těma losama.
tu každých 10 minut mažu a vymazávám, dávám tam novou, takže nikdy nekomentujte ty obrázky prostě. Ty se vymazávají, nahrazují se novýma. Jo, a já si to za prvý ani nevšimnu, ale že tam někdo píše pod obrázek a za druhý se to vymazává, takže i když si toho nevšimnu, tak to půjde rovnou do ánusu ten komentář a ani to nemůžu potom vidět, jo? Takže vždycky dávejte komentáře, vyloženě jako komentáře, ne komentáře k těm fotkám. A máš tady teda ještě tu perlu za 38, nebo s číslem 38, poslední lasturku malou, a kterou tady mám, takže tu si můžu takhle hezky, krásně a úžasně vymazat. Takže mě zbývá už jenom tady to, já myslím, že už nikdo si nebudete chtít nic. Ale jdeme ještě na tebe, Edo, takže držím palcoše, ať tady na 38 a poslední lasturce malé něco vysoutěžíme a jdeme na ní. Tak, 37, 45 a 10. 45, kámo, hnedka zase první číslo hit. Hezký. Hezký. Pojď ještě jeden, ale. 22 nic, 31 nic, 17 nic, 15 nic, 25 nic, 35 nic, 20 nic, 5 taky nic, 33 ne, 16 ne, 14 taky ne, 43 nic a zase nic. Zase první číslo hit a celý los nic. Ale aspoň tady něco máme. A pěkný, pěkný jedouši, tak si tady vysoutěžil ještě dneska plus. Jako druhý nebo třetí maximálně člověk. A protože z jediného pade jsme tady udělali kilo, takže ti tady můžu napsat 50 do plusíčka. A ty seš teda M23 si psal. Jdeme na to kouknout. A tady tě mám. Takže měl si pade? Měl si pade a máš kilčo, vidíš to? Tak to byl ještě hezký výběr nakonec. Takže takhle to máme dneska všechno. A tady to můžu hodit ještě do výherních losandičů, a kde máme dneska teda nejlepší hit tady Péťovu pěti bábku. A pak to máme. To tady ještě hodím. Ať se, Péťo, můžeš pokochat, že jsi tady udělal dneska nejlepší hit za celý streamoš a tady tím losandičem za 500 teda. A jinak takhle to máme dneska vyřešené všechno. A já vám díky, že jste teda dorazili a všem, co tady šli do plusu, tak samozřejmě gratulačka. A cca, já nevím, za půl hoďky já se skočím jenom najíst, předělám tady scénu a budu pouštět večerní Apollo teda. A takže pokud chceš být dneska teda král na Apolíčku, tak maximálně v těch 9. A budu se snažit dřív, ale maximálně v 9 teda pouštím a večerní Apollo a budu rád, když dorazíte, pokud ne, tak se na vás budu těšit za 14 dní a teda na další lososovačce a nebo každý den u živého vysílání na Twitchi a začínáme vždycky mezi 8 a půl 9, takže budu rád, když dorazíte. Jinak dneska takhle, kdo nebude už na večerním streamu, tak krásný zbytek nedělního večera, krásný start nového týdne a buď to se vidíme za 14 dní na losech, nebo asi za půl hodinky na Apolíčku. Čágo, čágo, bando.